Abych to dal na YouTube? No. No jo, já to potřebuji zveřejnit, aby si YouTube nemyslel, že jsem bot, víš? Jakože ono nejde o to, aby to video někdo viděl, ale jde o to, jakože když tam budu mít ksicht, tak jakoby, chápeš? Mu dojde jakože, to asi nebude bot, ty vole, když tam má obličej, víš? Jakože já to pak to se jako logicky jakože smažu, že jo, ale prostě teďka musím jinak prostě, ahoj. Pojď, ty vole. Tak doufám, že to neuvidí nikdo, protože to jako nemá to vidět nikdo. Co? Zima. Skurvená zima. Obrovská. Kde mám vapo? Ty pořád natáčíš? Jo. Čaute lidi. Siu. Hej. Hi. Takže kam jdem teď? Vybrat. Dobrá. A pak? Pak do obchod. Do jakého obchodu? Asi sem. Okay. A stůj. Já vím. Tak pičo, jedeš nebo stojíš, kokote? Takže děkuji za krásné shlédnutí, nechte 1 500 000 penízků, čau. Jo, jsou tady rohlíky. Dneska jsme si šli koupit rohlíky. Rohlíky. Takže rohlíkovník. Jo, jsou tady rohlíky. Dneska jsme si šli koupit rohlíky. Rohlíky. Takže rohlíkovník. Abych to dal na YouTube? No. No jo, já to potřebuji zveřejnit, aby si YouTube nemyslel, že jsem bot, víš? Jakože ono nejde o to, aby to video někdo viděl, ale jde o to, jakože když tam budu mít ksicht, tak jakoby, chápeš? Mu dojde jakože, to asi nebude bot, ty vole, když tam má obličej, víš? Jakože já to pak to se jako logicky jakože smažu, že jo, ale prostě teďka musím jinak prostě, ahoj. Pojď, ty vole. Tak doufám, že to neuvidí nikdo, protože to jako nemá to vidět nikdo. Co? Zima. Skurvená zima. Obrovská. Kde mám vapo? Ty pořád natáčíš? Jo. Čaute lidi. Siu. Hej. Hi. Takže kam jdem teď? Vybrat. Dobrá. A pak? Pak do obchod. Do jakého obchodu?